thought you'd never come back. Čau lidi, vítejte u deváté části Let's Play ze hry Far Cry 4. V minulém díle jsme ovládli tuhletu pevnost Varšakot. Nebyla to úplně jednoduchá mise, ale zvládli jsme to. Hráli jsme kooperaci, to znamená multiplayer. No a dneska se podíváme na misi s Hurkem a uděláme si jednu misi, buď mise Krvavý rubín, nebo mise Propagandistický plakát. A pokud zbyde čas, uděláme mise Zlaté stezky. OK, tak jdeme na to. You called me, and awesome together? Like monkeys and bananas. Quick, what do you think when I say monkeys, man? Bananas. Idols, man. Pagan monkey idols. I've like done some unkindness in my day toward my close cousin, the monkey. I'm trying to make restitution with them on account of the C4 bet. What? It's like 12 steps, but with guns. Now, I'd go up myself, but like I brought Coco 6 and Bongo 2 with me, and they got no body fat, man. Freeze faster than you can say chips are cool. This is the problem, because word on the street is there's this monkey statue with some ice cape way up in those mountains. And I know where. Wait, what streets? These streets, dude! Listen, man, the Royal Army's also hunting for that statue, so like, chop chop! Okay, takže máme vyzvednout nějakou sošku, jestli se jmenuje, neříkejte nic zlého. A máme se dostat k Šerpovi. I heard a rumor that Pagan soldiers captured some Golden Path fighters. I wonder if it's true. A jedeme opět do Himalájí. No. Takže jsme tu. Trošku se nám to seká. Ne trošku, ale docela dost. A odlítla tady odsek nějaký armádní helikoptéra. Vrtulník jsem chtěl říct. OK. No, takže vypadá to zatím, že tady máme. Tamhle ještě jeden. Tak se ho taky označíme. To bychom mohli možná i udělat jako první. No. Zkusíme to, uvidíme, jestli se k němu takhle dostaneme. O, to asi ne. Co takhle, tak nás nevidíte? OK. No, a někdo nás tam zahlíd. Tam taky vidí a už se ne, dobrý. OK. A je to první likvidace. A druhá likvidace. No zatím to jde. Vydařila se nám krásná akce. Kam dál? Oj. Teď otázka, jestli tady je víc. Určitě jo. Oh,
že tady určitě někdo je. Akorát nevím kde, tamhle před náma. No, vypadá to, že jsme tady vyřadili nějak zatím. Ojojoj. Herc, I found a box, but it's empty. Dude, total cock-block moment. Wait. Hold the blue balls. If the pagan Goombas are still up there, I bet dollars to virgins that they haven't gotten their statue either. Maybe the chip statue is still on ice somewhere. Oh, wait, man. I just heard what I said. Total stealth pun, bro. Scope out that glacier. Takže co to je, když se tady vezmeme bedny. OK, tak se sem podíváme, co tady bude. Ještě tady jedna bedna. OK. A tamhle je. Jo, ale. Jak se k tomu dostaneme? To musíme asi ze zdola, OK. Tak jo, tak šplháme nahoru. No. Jsem zvědavý, co nás tam bude čekat. OK. Co to tady máme? No něco jsme použili, ale nevím co. Jak se to furt seká, sakra. Ups. Okay. How smart is it to use explosives on ice? One of these days, this whole place is going to collapse. Can we just find whatever the fuck it is we're looking for and get out of here? No jasný, tady tyhle ta část je přesně stvořená pro tohle to. Čau. Co ty? No. OK, tak teď už od nás určitě ví. Tady něco je? Já to chci vzít. OK, tak jdeme dál. Tady je nějaká věc. Nějaká bedna. Tak, co to je? Jo, tam je nějaký docela obrněnec. Toho by bylo dobrý vyřadit jako prvního, jakoby. Určitě. Oj, dobře. Skvěle provedené uskočení. Sakra, co to je? Tak tohle bobí. No. Tak, a kde seš ty, ty pyromane? Tebe... co jednoduše odpálíme, kde seš? No pojď. Čau. Žiješ? Jak to můžeš přežít? Ty šmejde. Tak to podpálíme, jo? Tak konečně. OK. Ještě tě zkusíme prohledat, jestli máš něco víc. Ojojoj. My dáme si spolku v ohně. O, plamenomet, jo.
OK, takže to znamená, že si otevřeme plamenomet. Dobrý. Sluneční brýle, ty se nám budou hodit. Tak, tady bude určitě nějaká ryba, blbá. Jo, tady. Tady máme ukázanou přímo cestu nějakou. Vypadá to, že nám dochází dech, ajajaj. Rychle. Dobrý, tak jo, můžeme dál. No není to vůbec jednoduchý takhle plavat. Každopádně co tohle je za lana, to by mě zajímalo, jestli to je nějaká jako... Ojojoj. Mám takový pocit, že teď to nezvládáme. Dobrý. No jo, je to náročný, no. Není to sranda. Plaveme dál. Překonejte vodní plochu. OK. Jakou vodní plochu? Tuhle vodní plochu. OK, takže jsme se objevili zase tady. Dělám to po druhý, tuhle tu část, když jsem se tady objevil, protože tady mají pyromana, který je poměrně dost nepříjemný. Budu ho muset nějak. Jsem zase zapomněl, jak to sem leze. Jo. To se nejde nějak. To je takový divně bugový. Jo, pokud se nám to podařilo takhle potichu, tak by to bylo úplně nejlepší. Tamhle je ten pyroman podělaný. Tak jo. Tohle ne, tohle je blbý. Po tohle musím pryč. Tak, a co s tebou ještě? S tebou něco taky nemusím. Tam stojíš na místě, ale tak já si zkusím asi vyřezat, no, co mám dělat? OK. To bylo jediné, co se dalo. Likvidace nešla udělat, on tady tom pyromanovi asi je moc silný. No, co se dá dělat. OK, takže tady máme nějakou cestu ještě. Že bychom to mohli celý obejít. No, už se mi to podařilo odevřít. OK, jdeme dál. OK, takže pro změnu teďka nás zabil zase medvěd. Takže jedeme znova zase tuhletu část. OK. Co děláš srandu? My jsme tady použili levitací oblek na ten kousek. Dobrý. Thank you.
tady určitě někde ta... ta krysa hrůstá. No, tohleta. Mňau. Čau, mňau. Wow. No. OK. Tady máme nějakou číč. Čau, číčo. Jak se máš? To nepálí? Mě to pálí, ale. Jo. Tak, ještě si z tebe vezmem ugrilovaný masíčko. Tak, pojď. Rovno bychom tě mohli sežrat, ale asi budeš lepší na nějaký, nějakou výbavu. No a teďka musíme najít tu sošku. Wow. Jej. Tak, pojď. No. Ale mě vůbec nevím, jak to má vypadat. Asi soška, tak to nebude moc velký. No, ale tady nic není. Uá, ne, ježišmarja. Mají to třeba tady dole? Jo, fakt že jo, tyjo. Yes, side. Takže máme sušku. A jdeme pryč. Čau. Kluci, co tady děláte? Vás jsem tady vůbec nečekal. Co? Utočte z jeskyně, máme chodit z jeskyně pryč někam. OK, vy jste tam další, jo? Jste blázy. Cože? Co to bylo? Co to ty bylo? Wow, co to tady na mě posíláte? Do háje, tak co je, ale... No, a jak máme jít teda ven z jeskyně? Mě vysvětli tady, když je tady nějaký. Tam. To uvidíme, jestli tu zvládám takhle. Uaj. Nepřívejte po mně. Když takhle tady lezu, to je náročné. Aha. Good. Já jsme to vylezli. Chtěl by se to vyléčit pravděpodobně. A já vám to možná něco hodím hezkýho. Co vy na to? Wow, to je výška. Já si už na vás kašlu. Tak se mohu vylečit. Herc, I got it. Now get me out of here. Totally, man. I am the wind beneath your wings, man. But don't get any ideas, okay? Because I'm not monogamous. I tried it. It sucked. Bulls gotta run, man. Bulls gotta run. Wow. Okay, takže jsme to nakonec zvládli. Trvalo to trošku díl než normálně, protože jsem to dělal na potřetí. Nebyla to úplně jednoduchá mise. Nejdřív jsem musel najít tu cestu takhle nahoru, protože jsem vůbec nevěděl, jak se tam mám zachytit, takže jsem musel jít takhle nahoru. Nebylo to úplně jednoduché. Jesus. Is that a harpoon? Dude, meet the Impaler. It's not just for whales anymore, man. I predict this will be the thing in and out of the bedroom. With appropriate attachments. Total indie moment. Did you use a bag of sand?
and switch the statue with a bag of sand because there's a pressure plate under it? No. But did you find a bit of snakes? Snakes in the snow? No. No? No, it's cool, man. I'm sure it was suitably epic to appease the monkey gods. Hey, look, I find the other ones, man. I'm gonna call you, okay? So there's more? Mm-hmm. All right, then. Okay. You got my number? I think you got mine. I do. And your address. Wow. And your okay. She's a beaut. OK, takže jsme dodělali misi pro Hurka. No, bylo to dost zajímavý. No a co teďka? OK, takže máme misi pro Hurka hotovou. Tyhle ty dvě mise nám tady zmizely, ale myslím si, že bychom mohli ještě osvobodit zvonici, takže jdeme na to. A máme misi hotovou. Oh yeah. Odemčena nová zbraň, plamenomet a nějaká další pistolka. OK, máme tady objevenou další oblast a máme tady karmickou událost. Rozhodl jsem se, že to budeme dělat trošku... Ty vole, nechceš. Trošku víc, nechte mě bejt takovým stylem, jako prostě jděte do háje. Co se tady děje? Ty tady co příště? Běž do háje. OK, takže karmická událost hotová, respektive budeme jít hotovou, až sebereme nějaký věci od tohohle toho vojáka. No, ale kde to je, že jo, jsem to přejel. Tak. Tak, tenhle ten týpek měl nějaký věci u sebe, takže jsme dokončili tu karmickou událost, OK, a jedeme zpátky. Teda jedeme dál. OK, takže už se blížíme k věži, měli jsme tady takovou menší potyčku s nepřítelem. No. OK. A nahoru se dostaneme opět, jakým způsobem? No ještě vlci, se vám vlastně nechci moc bavit, ne? No, tak já tady jdu ještě zjistit, jak se tam dostaneme nahoru. Yes! Takže pravděpodobně jsme našli cestu, jak se tam dostat. Tak, to bude výšpl. Jo, takhle. Pardon, mám nějaký kašlix. Takže jo. Neuvidíte tady ze zhora. No to určitě. OK. Takže se podíváme. Oh, OK, tady seš. Come on. The following is an announcement from the Ministry of Homeland.
už se nám začíná smívat trošku. Tak jo, tak to vezmeme takhle zezadu. Tady je had. Čau, hade. No jo. Jeden je zlikvidován. A tebe zlikvidujeme z druhé strany. S tebou už asi nebude takový problém. Čau, čau. OK, a je tady určitě ještě jeden sniper. Ale nevím kde, takže se na ně potom podívám. Tebe můžeme něco vzít? Ne? Jau, jau, jau. Z tebe nemůžeme nic vzít, ale to nevadí. Tak, teďka jdeme nahoru. Úplně na zem, samozřejmě. Ale nevidím. Samozřejmě spadla až na zem. Ne, nebo spadla až sem. Okay. Nice. Dobrý. Dost dobrý, to se mi líbí. No tak jo, a pravděpodobně myslím, že už teďka nám nebrání nic. Oh, možná ještě jo. Nebudu předbíhat. Dobrý. A v tom ovládnout tuhletu, osvobodit tuhletu zvonici. Takže jo. Zbývá nám posledních pár sekund do osvobození této zvonice. To je takový jídlo. To bude zvonice. OK. Tak. Nazdar propagandu. Už mě nebavíš. Další zvonice osvobozená. A objevuje se nám další území Vibhatův autoservis. Opuštěný. A dům rodiny Rajů. Máme další zbraně zdarma na našich stanicích. Takže OK, já myslím, že to pro devátou část stačí. V příští části určitě uděláme misi Zlaté stezky a uděláme jednu z těch misí. Takže já vám děkuju za shlídnutí, dejte mi like, pokud se vám video líbilo, sdílejte, napište komentář, jestli chcete, abych dělal něco konkrétního a dejte si nás do odběru, abyste viděli další podobné videa. Mějte se hezky a čau čau. Takhle na to ucho. Yep.